Takže já vás zdravím, mé jméno je Dalo a já vás vítám u nového videa. Dneska jsem tady společně s Pevnostem. Čau Pevnostek! Ahoj! A dneska naším luxusní stromový hotel tady v Minecraftu, takže jdeme na to! Jo! Proboha, co se to tu děje? Kolik je tu těch zombíků, sakra? Musím někde najít nějaké ubytování, aby mi pomohli. Oh my god, zombíci, dejte mi pokoj, au, on má meč, co to je, proba, musím se rychle kouknout na motu. Co to tam je, to velké? Tady je nějaká velká budova. To se tam zajdu podívat, ale ti zombíci jdou furt po mě. Pomoc, zombíci, nechte mě být, au, hitli mě, tyjo. Rychle, kudy mám jít? Do správným směrem? Snad ano. A hele, tu něco, a tam je další zombík. Tyjo, co to tady je? A pomoc, kolik těch zombíků tady je? Pomoc, a co se to tu děje? Pomoc, halo, je tady někdo, co to tu je? To je problém. Dobrý den, přejete si ubytovat? Dobrý den, mohu se zeptat, kde jsem? To je v lesním hotelu. Přejete si ubytování pro jedno lůžko zřejmě? No, jasný, tak jo, tak ale jo, dejte mi. Dobrá, tedy cena na jednu noc je 64 peněz, takže zapaďte, prosím. Náhodou tady mám 64 peněz, tak prosím. Tak já se přepočítám na chvilinku. A musím se tady, jaký pokoj mám? Máte pokoj 1A, je to tamhle po chodbě, takže myslím si, že určitě najdete. Jo, dobře, děkuju. Máte zač. Jo, oni tady mají dokonce fontánu, to já si ještě prohlédnu tento pokoj, tady je restaurace, tyjo. Ty hustý, co to je za průchod skleněný. Tyjo, odsaď jdou jenom ti zombíci, ale už nejsou. A tady se asi můžu jít najíst, jo. Ano, takže to je hustě vymakaný. A pokoj 1A. Tímhle pokoj 1A, tak tím pádem pokoj číslo 1 to nebude, ani pokoj číslo 2, ale bude to pokoj číslo 3, ano, to je on, protože 1A, tak to znamená jako, že 3. Tak jo, tyjo, není tady žádná skříň, tak si to svoje oblečení sedím tady na ten glowstone, tak, pěkně. Tyjo, zajdu se tady vykadit pěkně, ať se tam měla se ten průjem, to je ono, snad to ten pan recepční nebude slyšet. Tyjo, fakt se na mě neslyší, proba. Tyjo, fuj, tyjo, to je tím mexickým jídlem, tyjo, to je hrozný. Tak spláchnu po sobě, ruky si umyju. Tyjo, půjdu se tady ještě osprchovat pěkně, tak, teď si osprchuju. Tyjo, hlad mám, ale počkám si až na snídaní, takže ten chleba tady pěkně hodíme. A sednu si tady a chvíle si počkám, než půjdu spát. A víte co, už bych mohl jít spát, jo, tak já už si jdu lehnout a pěkně sedu tady. Vyspat, jo, ale nemůžu spát, jsou tady poblíž zombíci, no, tak musím s nima něco udělat, tak jo, tak jdu na ně teda, jdu asi na menší lov. OK, ty už jsem normálně s těma zombíkama zatočil a konečně si můžu lehnout, jo, ale ti zombíci mi zase protáhli, takže se ještě tady vykladím naposledy a tak, ještě spláchnu, umyju si teda naposledy ruky a jdu si teda pěkně lehnout v tomto luxusním hotelu, tyjo. Tyjo. Tak, konečně už tady máme krásné nové ráno a chleba tyho si dávat nebudu, nemám na něho chuť. Zajdu se tady vyčurat, jenom se vyčurám, no, crrrr, tak. A spláchnu zase po sobě, umyju si ruky, pěkně si dám tyho tu ranní sprchu takhle. Asi se pomaličku vydám na snídaní. Koukám ty, že tady jsou i ostatní pokoje. Oh, oni tady mají bazén, tyjo, tak to si po snídaní zajdu na bazén, oni tady mají takový luxusní bazén, tyjo. No tak to je úplně hustý. A pokoje číslo 2, no tyjo, to je takové malé, já jsem dostal taky luxusní, no. Taky já jsem za něho zaplatil teda pěkně hodně, no tyjo. Tady pokoj číslo 1, hezký. A ještě se konu tady k té fontáně, tyjo, ta fontána vypadá tak zvláštně, ale je fakt hezká, tyjo, to mě zajímá, kdo to navrhl. Tady je střecha, tyjo, bohu ví, co tam je, nějaké katakomby, bez tak nějaké potrubí nebo tak tam vede. A tyjo, tam jsou obří hory úplně vzadu a nádherný les, tyjo. Divný je, že tam je tolik zombíků, tyjo, to je úplná hrůza prostě, tyjo. Tak, a co pane recepční, není náhodou na recepci, pane recepční? A, není tu, tyjo. Třeba bude obsluhovat na snídaní, si tady jsou nějací další hosti a nebude. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak, mohu si sednout tady někde? No jasné, posaďte se a co si dáte dobrého k snídaní? Jo, já si sednu tu. A co bys dal k snídaní? No, tak třeba nějaký mohu vám něco chlebíček? Navrhnout? Mohu vám něco navrhnout? Ano, můžete mi navrhnout. Navrhuji vám speciální dubové latte s lamuchotos s chlebem. A vypadá to následovně, vypadá to jako obyčejná sazenice dubu, ale ve skutečnosti je to chleba se speciálním pomazánkovým máslem do takového tvaru udělaný. Protože my u nás děláme takovéto jídlo, které vypadá prostě jak úplně něco jiného. Jo tak, tak to je ale nádherné, to vypadá dobře.
Já zkusím, tyjo, a fakt je to hodně dobrý, teď jsem se tady nějak přeportoval, no mě to i portuje. No má, se vám bude chutnat. No jako tady tyhle židle jsou takové speciální, jsme teď dovezli tyjo, z takové speciální společnosti, nám tady, nevím, ty židle tu máme nějaký ten týden, ale jako všichni si to pochvalují, tak já nevím. No mě úplně kuky, tak mě to pěkně portuje tady, vidíte to? Jo, tyjo, to má jak nějaký tobogán, tyjo, ale motal se mi z toho hlava. Tak jo, jdu si sednout zpátky, tak jo. No, raději chvíličku, posídejte, no. No, tak, dám si pěkně tady tu sazeničku, je úplně výborná. A mohu se zeptat, jestli můžu jít na bazén, je zdarma, protože já už tady nemám další peníze. Jo, tak samozřejmě, zaplatil jste si úplně všechno all inclusive, tak následujte za mnou. Tyjo, tak to je super. Tak a samozřejmě i bazén zde máme. Super, tak ukážete mi, jakože já už jsem ho viděl, ale víte, jak doprovodíte mě tam. No, jako spíš tam chvíličku jdete, jestli víte kde je. Já ještě mám na recepci dost práce, takže jo, ještě budu se to obsloužit další. Můžu se zeptat, tyjo, kdo tento hotel navrhl? Tento hotel navrhl nějaký Dala.cz, takový speciální investor. Tyjo, a kolik vám dal? To je služební tajemství, ale to se neříká. Jo, tak no, tak to jo, tak já jdu. Jo, já musím zase makat, tak zatím. Jo, nashle. Tyjo, tak já se zajdu přelec tady pěkně do plavek. Převleču se tady k plavky a až budu převlečený, tak se zase vrátím, abyste něco neviděli, co byste neměli vidět. OK, už jsem převlečený do plavek a slyšel jsem, že před vstupem do bazénu se musíme vždycky osprchovat. Takže zajdu tady osprchovat, pěkně tady, pěkně se osprchuju, tak. Už jsem čistý, tyjo, a půjdu do toho bazénu. Tady jako koukám, že bazén je velký a hups do něho. Tyjo, on je fajně teplé, jako fajně se tady v něm zaplavu. Dám si tady v bazénky tam a zpátky a pak půjdu no na oběd, no. Ještě párkrát si to tady proplavu. Tyjo, to by mě zajímalo, co dělá pan recepční tam na té recepci, tyjo. A ten Dalo.cz, tyjo, to jméno mi je nějaké povědomé, tyjo, nevíte náhodou, kde je Dalo.cz? No mé lidičky, pokud víte, kde je Dalo.cz, tak napište do komentářů. Je, pane recepční, dobrý den. Dobrý den, já jsem chci informovat, že máme pro vás speciální obídek, tak můžete jít na něj. Dobře, tak víte co, já se zajdu převést, ať tady nejsem v plavkách. Jo, tak neukazuj tady svoje špeky a víte jak, ať tam nejsem nahý. Tak mi se převlečte a dorazte na oběd. Tak jo, tak já se zase tady převleču a pak půjdu na ten oběd. OK, takže už jsem převlečený, zajdu se osprchovat po bazénu, ať nejsem o chloru. Tak, pěkně jsem osprchovaný a myslím si, že můžu jít na tu recepci. Teda, na jakou recepci, to jsem nechtěl říct, to jsem chtěl říct na oběd. Tyjo, tady je pěkně ta cestička, tyjo, to mají fakt hodně promakaný normálně, tyjo. To jsem ani nevěděl, že jsem tolik peněz za to vyhodil. Je, už jste tady, tak se mezi posaďte. Paní kuchařka má ještě zpoždění, ale už to brzy bude, já vám to hned přinesu. Kličku počkejte a hned to bude, jo, já se jdu zeptat, co jde to vázne. Jo, dobře. Tyjo, to je zvláštní, že jim to tak dlouho trvá. Taky luxusní hotel, který jsem celý zaplatil, tyjo. Celý jsem mu navrhl, no, to on ještě neví, že jsem jeho šéf, který tady to zainvestoval, no. Tyjo, už by to jídlo na mé mohli mít, jo, tomu té kuchařce teda to tak dlouho trvá, jo. Tak kuchařka už konečně udělala a začneme jí teda podávat tu polevečku. Máme výborné králičí, takže zde ho máte hezky na stole. Jo. A dobrou chuť, pane. No, to vypadá fakt dobře. No, byla výborná. A nechám ji tady na stole položenou. Tak, výborně. Tak už jste dojedl, pane, chutnalo vám? Jo, byla výborná. Jo, tak mi to prosím vás už dejte, jo, my tady to podejte. A tady máte výborné kuřátko, oblohu k tomu, tady mrkvičku, dort a další papu. Tyjo, tak to máte kuře z KFC? Ne, to je naše speciální výběrové horské kuře. Tyjo, horský jo, jakože jako kamzík kuře. A s dovolením jsem zase na recepci, tak si zatím pochutnejte. Jo, dobře, děkuju. Tyjo, mám tu kuře dobré, tyjo. Tyjo, dobrá obloha, vypadá to jak trava, ale chutná to velmi dobře. No mé líčky, fakt doporučuju si zajet na tento hotel, je to nejlepší hotel, na kterém jsem kdy byl prostě. A mrkvička, tak na mrkvičku nemám dopustit, já mám rád králíky, já mám rádi mrkvičku. Mě mrkvička byla dobrá, teď záleží co ten dort, ten si tady pěkně takhle sním. No, stačí půlka, jako byl dobrý. A teďka ještě tady tohleto maso, to je taky celkem dobrý. A to by stačilo, už jsem přežraný, tak už asi půjdu zpátky na pokoj. Vezmu si nějaký věci a asi už půjdu moc říct to překvapení. Byl výborný oběd, byl fakt výborný. Máte tam zbytky, ještě tady máte nějaké ty zbytky dna, tak máte. Jo, to tak to jsme rádi, tak to má být. Potom samozřejmě kladnou recenzi, jo, 5 z 5. Jo, nezapomeňte, nezapomenu teda. Tak jo, půjdu si ještě pro nějaký ty věci. Umyju si tady k ruce pěkně po obídku a vezmu si tady věci a jdu mu říct to překvapení. Pane recepční? Já už jdu. To si přejete, pane? Já vám musím říct zprávu. Víte, jak jste mi říkal o tom investorovi Dalo.cz?
No, pamatuju si, jak jsem vám to říkal, no. No tak to jsem já jsem váš šéf tady, kupovaný dobrý den, šéfe, ty jste fakt vy? Ano, jsem to já a mám pro vás velmi dobrou zprávu. No a to je jaká? Velmi se mi líbí, jak to tady funguje, byla to dobrá investice. Jo, tak to jsem rád, my se fakt snažíme jako pane šéfe. Jo, a vy jako... jste fakt příjemný, tak tady máte dýško dalších 64. Ty jo, za to budu moc říkne na dovolenou, pokud mi teda volno nějaké. A já už teda jdu domů. Tak jo, tak já vás teda doprovodím, tak... Jo, dobře. Ty jo, to jsem nevěděl, že tady je taková vzácná návštěva, tak to vám aj otevřu dveře, tak v klečku pojďte, tak... Děkuju. Tak jo, tak naschlenou. Naschle. Hezký den. Vám také. OK, a jestli se vám tady tohleto videjko tak společně s Pernosem líbilo, tak tady zanechte 500 lajků a pokud jste věděli, že já jsem šéf tady tohle hotelu, tak napište do komentářů já ano a pokud jste to nevěděli a překvapilo vás to, tak napište já ne. Tak jo, uvidíme se u dalšího videjka a zatím čaues. Ahoj.